Takže já vás vítám u dalšího tutoriálu a tento tutoriál bude mít dvě části. V první části vám ukáže, jak ve Photoshopu udělat takovouhle hvězdu. A ve druhé části vám představím program Chrome YouTube Developer. Takže otevřeme si Photoshop a vložíme si nějakou fotku s hvězdami. Třeba takovouhle. Tady tohle to podržíme a vybereme nástroj aplický výběr. Podržíme Shift a uděláme libovolně velkou kružnici, třeba takhle. A samozřejmě vytvoříme novou vrstvu, takhle. Omlouvám se, zapomněl zmínit. Tak, tady vezmeme ten kýbl a vylejeme to do toho. Teďka vidíte, že to zčernalo a my tady vybereme filtr a tady vykreslení a odlesk objektivu. A tady vybereme to 105 mm základní a necháme tady 80%, dáme OK. A vidíme, že už to mám skoro hotové. Teďka stačí jenom kliknout na vrstvu levým tlačítkem, dát volby pro nutí. A zde necháme tohle a tady to rozklikneme a dáme tady lineárně zesvětlit. Dáme OK. A teď, když mačkneme CTRL-T, tak s hvězdou můžeme hejbat a já ji dám třeba takhle sem a zmáčknu Enter. Tak. Takže já vás vítám v druhé části tutoriálu a představím vám tady ten program Chrome YouTube Developer. Takže nejdřív vám řeknu, čemu je. Využívá se ke stahování videí přímo z YouTube stránky. Takže vám to ušetří čas, než abyste museli hledat názvy těch písniček a potom to hledat na ulož to a pak zjistíte ještě, že to na tom ulož to ani není. Takže, abyste si mohli stáhnout tenhle program, tak musíte mít nainstalovaný prohlížeč Google Chrome. Takže si napíšete do libovolného vyhledáváče Google a tady už máte Google Chrome, na to klikneme a tady máte stáhněte si Google Chrome, kliknete a tady dáte stáhnout Chrome. Instalace je velmi jednoduchá a tento prohlížeč hodně doporučuji. Takže, teďka toto smažeme a vložíme tam odkaz. Tento odkaz vám dám na můj blog a do popisku videa. Mačkneme Enter. A vidíte, že už se nám začala stávat aplikace a tady se nám otevřelo nové okno. My dáme přidat. A vidíte, už se nám to přidalo do Chromu. Takže dáme tohle, nástroje a rozšíření. A tady už můžeme vidět, že to máme už v tom Chromu a je to s tím kompatibilní. Takže my můžeme dát možnosti a vidíme, že je to i v češtině, což je super. A toto přednastavení se tady, aby se vám doporučoval i nechat. Tak, teď si můžeme otevřít jakoukoliv stránku z YouTube. Takže třeba tady tuhle tu písničku. No a tady už můžete vidět, že se tady objevilo nové tlačítko stáhnout. A když to rozklikneme, tak tady vidíme, že je ve více formátech. Takže já kliknu tady třeba na to MP4. Takže dáme stáhnout. A myslím si, že video bude tady s tím obrázkem, což si myslím, že ani tolik nevadí. Takže až se na video stáhne, na něj klikneme. A uvidíme, co se něho stalo. Nebo spíš uslyší, takže vidíte, že všechno funguje tak, jak má. A je to s tím obrázkem, jak jsem říkal. Takže určitě užitečný program. A na závěr bych chtěl zmínit můj blog, který určitě navštivte a podívejte se na nějaký videa, který jsem sem ještě dal a napsal k tomu článek. Budu rád, když i vy k tomu napíšete nějaký komentář, ať i když bude pozitivní nebo negativní. Děkuji za sledování tohoto tutoriálu.